Městská policie Praha. Dobrý den, já se omlouvám, že vás ruším. Já jsem řidič tramvaje a teď jsem měl zastávku Hlavní nádraží směrem centra. Na zastávce je nějaký asi podnapilej člověk v červený mikině, který tam okolo sebe páchá kuchyňským nožem. Takže myslím, že byste na ně mohli prosím podívat. Tak dobře, já jsem na prohlídky, potřebuji, aby někdo hned jel vrchlické osady. Není tam, prosím tě, se pohybuje nějaký feťák v červený mikině a má mít v ruce nůž. Ale politek to přišlo taky, ale bez nože. 20. prosím tě, voličovský, že teď by měl být někde kolem Opletalky 57-58, otázka mezi autama, jde směrem k Masaryčce. No, čeká se tam na nějaké lidi, teďka dochází Hybernskou, je Hybernská, Opletalová, Utížavky. A pak tam má z pravý ruce nůž. Jo, možná mi je tam levo. Je to zase červený mikině? Jo, levo. Jo, hele, prosím tě, 150 odlapila toho pána s tím nožem, máme oznamovatele poškozeného, který ho měl údajně ten muž s nožem napadat. Můžeš mi sem prosím tě na místo poslat policii, jsem Hybernská 32. Astra 150. Ale dám ti zatím Vrska, Opletalová, Hybernská a Donucováky, hmaty, chvaty, pouta, důvodu, podezření na trestný čin. A osoba je omezená 76-2 a je v autě.